Ahoj milí posluchači, ahoj titaniďáci, ahoj všichni ostatní. Vítám vás u 26. podcastu, který dneska bude částečně o titanidě a částečně o branách, které se otevřely při její aktivaci, protože mnozí z vás, kteří už v titanidě byli, tak ví, o čem to je, a mnozí, kteří tam ještě nebyli, tak neví. A já bych dneska chtěla mluvit o tom, jak na tom jsme, když do titanidy vcházíme, protože ne všichni dostáváme to, co očekáváme, a pak pro mnohé z vás to může být i takové zklamání, protože vím, že mezi sebou o titanidě lidi hodně mluví. A tady je důležité se začít bavit o tom, že ne všechno, co se děje jednomu, se stane i tomu druhému, protože titanida v tom pojetí svého umu nese především zrcadlení. A v té její láskyplné náruči každý z nás pozná, jak na tom ve skutečnosti je ve vztahu sám k sobě. Ona nám nepřináší žádné věštění do budoucnosti, ale řeší přítomnost, ona řeší nás. To znamená, že nemocným lidem odhaluje, proč jsou nemocní, těm, kteří tápou, ukazuje cestu, a vlastně výsledkem je to, že každý z nás je zodpovědný za sebe a v té zodpovědnosti si vybírá, jestli její radu přijme nebo ji nechá na zemi a půjde prostě dál svou cestou. Není to žádné dogma, všechno je to dobrovolné a láskyplné. Takže když k ní přijdete, a je to různé, jo, někteří lidé přijdou jednou a někteří přijdou 20krát. A každý v tom vidí svůj smysl. Úplně upřímně musím říct, že lidi, kteří chodí opakovaně, a dá se říct, že pravidelně, mají obrovské posuny ve svých životech. A teprve teď po roce musím, když se podívám zpátky, skutečně říct, že to jsou neuvěřitelné výsledky. Lidi, kteří byli pod psychiatrickým dohledem, přestávají mít léky, začínají se vracet do normálního života. Spoustu lidí se uzdravilo z rakovin a tak dál. A nebudu to tady propagovat tak, abyste do titanidy chodili, protože stejně každý člověk je jí zavolán. Takže ono předně je to tak, že ona sama si to řídí a já jsem tady jenom nějaký správce. A proto stojí za řeč, aby jsme se vrátili k tomu dni, to znamená k 26. březnu roku 2022, kdy přistála na zahradě v ulici Luční 136 v Rybárnách v Uherském Hradišti. A od toho dne, kdy jsme ji tam všichni přivítali, tak nastoupil takový režim vesmírné pomoci. Ale všechno to mělo nějaké pravidla. A já považuji za nutné vás tím seznámit, protože vesmír má pravidla. Vesmír není chaos, ale všechno má nějaký řád. A my v podstatě, když chceme být součástí tohoto řádu, tak musíme ty pravidla začít respektovat. A tady je důležité, a týká se to i vašich malých titanových pyramid, bude se to týkat i Titanidy Home, která za několik týdnů vyběhne do vašich domovů a bude součástí vás. Nejenom jako na úrovni potravinové pyramidy, ale samozřejmě tím, že ona bude propojená s titanidou, tak bude s vámi pracovat, bude pracovat s tím prostředím kolem vás. To znamená, jestli budete mít doma, tak vám bude určitě nějakým způsobem pomáhat i s energiemi u vás doma, ze vztahy u vás doma a tak dále. Na to se velmi těším, protože stejně tak, jak velká titanida vznikla díky meditaci, tak Titanida Home to má úplně stejně. A důležité je, a to předně, a tím začneme, že každý předmět, od kterého vy očekáváte jakoukoliv pomoc, tak se musí zaktivovat.
a aktivuje to ten člověk, který v podstatě je jeho správce. Víceméně je to asi ten, který koupí, a když to kupují manželé, tak je fajn, když se domluví na tom, kdo bude ten správce. Protože aktivace, která neproběhne od majitele, když to teda takhle jako budu nazývat, tak jako by nebyla. Protože spoustu předmětů se dneska prodává s nějakýma obecnýma návodama. To znamená, že vy si otevřete nějakou brožurku, odvykládáte tam nějakých pár slovíček, ten, který to prodává, vám řekne, že tohle je aktivace a vy si skutečně myslíte, že to tak je. Chtěla bych upozornit na to, že v žádném případě. I když to zvenku vypadá jako nehybný předmět, tak konkrétně titanidové pyramidy, pokud jste připraveni, tak zcela jistě je tam nějaká bytost, která s váma bude komunikovat a tato bytost zařizuje komunikaci s těmi dalšími bytostmi, které jsou schopny vám, pokud je to dovoleno, přinést a splnit vaše přání ve vašem životě. Další věc, trpělivost, prosím vás, protože ty přání a všechno, co se dneska v tom životě odehrává, my jsme zvyklí na to, že všechno je hned. Ale zapomínáme na to, když dáme bramboru do země, tak musíme skutečně počkat 4 měsíce, asi úplně to nevím, na to, než přijdou plody a dostaneme nové bramburky. Takže nechtějte všechno hned a mějte tam tu trpělivost, protože ta trpělivost je to, co nám v dnešní době velmi chybí. Když máte nemocné tělo, taky se nestalo nemocným hned, ale postupně jste si na ten problém zadělali. A pak chcete po tom tělu, aby vám to vyřešilo podle vás nejlépe velmi rychle, anebo aspoň vám dalo ten signál, jestli to, co děláte, je správně. To není vidět hned. Prostě rozhodnutí, chci tu nemoc překonat, je důležitější než to, co ve skutečnosti děláte. Ale zpátky pojďme k aktivaci. Čili pyramida, když přiletěla na zahradu, tak měla 48 hodin na to, aby si načetla prostředí. V tom okamžiku tam nemohl nikdo být. Bylo potřeba, aby tam byla jako sama, aby nedocházelo k žádné komunikaci s ní, aby v jejím okolí prostě nikdo nebyl. Tuto zkušenost mám i takovou, když jsem přivezla si malou pyramidu poprvé domů, tak ona si sama určila svoje místo, kde chce zůstat. Byla to samostatná místnost, musela jsem zavřít dveře a opravdu 48 hodin jsem k ní nesměla. Takže nevím, jestli i vaše pyramidy něco takového požadovaly, protože nějak ta moje komunikace funguje, ale pravděpodobně, pokud to jsou pyramidy, které vám mají sloužit ne jako úplně k léčení lidí, tak asi ty podmínky nebudou úplně takové. Takže je potřeba, abyste se na své předměty, o kterých skutečně chcete, aby vás provázeli životem, naladili a začali vnímat, co potřebují. I to, že přivezete pyramidku domů a dáte ji na nějaké místo a pak kolem ní chodíte a pořád se na to místo jako díváte a nejste vevnitř úplně v pohodě, tak bych hledala ty signály, co se asi děje. A za mě je to asi to, že pyramidka by chtěla to místo změnit. Jo, protože běžně vám ty věci, které v životě potřebujete přendat na nějaký jiný regál, myslím tím změnit, tak oni vám do té hlavy nechodí tak sami od sebe, ale vždycky ten důvod nějaký je a proto je potřeba, abyste ty důvody vyslyšeli a změnili je. Jo, protože když ji vemete a dáte ji na jiné místo, tak ona potom sama se přestane ozývat. A to je
to, že v tom okamžiku, kdy ta věc vás přestane atakovat, přestane se vám vracet do života, tak znamená, že je to vyřešené a že takhle je to v pořádku a působí to tak i na každého z nás. Jo? V momentě, kdy ten problém vyřeším, už ho jakoby v tom životě nemám. A zajímavé je, že mnohdy si toho ani nevšimneme, že problém byl vyřešen. Tak. A pojďme na aktivaci titanidy. Tak. Když se aktivovala pyramida, teda titanida, tak bylo vytvořeno 7 bran. A každou bránou bylo nutné projít. Já jsem ji osobně musela procházet a v každé té bráně jsem musela načíst, co ta brána jakoby znamená. A tak, chci vám o tom říct, protože s postupem času mi došlo, že všechny ty brány jsou vlastně vývojové stupně člověka tady na Zemi. Takže první brána se nazývá život. Ještě se vrátím k tomu vývojovému stupni, protože nejdřív člověk se tady inkarnuje několik tisíců, stovek životů, jenom proto, aby žil nádech a výdech. Protože vlastně, když přijde ta úplně první inkarnace, nedokážu si představit ani, kdy to bylo, tak si jenom představte to obrovské množství energie, které se vtěsná do toho malého těla. Takže pro nás to musí být asi jako velký šok, nevím, protože jako vy všichni si to nepamatuju. Jo? Dají ty inkarnační přeskoky, protože to máme záměrně zavřené, asi proto, aby jsme se úplně z toho nezbláznili, kdyby jsme věděli všechno, co jsme ve svých minulých životech dělali. A nejenom možná na planetě Zemi. Takže tak. Jo? Tak. Takže první brána jsme říkali, že je brána života. Nejdřív musíme pochopit v této bráně, co život obnáší, co to je život. Musíme přijet životní zákony. Musíme si projít tím, co je vědomí, co je nevědomí skrze události. Objevujeme, že v tom životě má všechno nějaký řád, že se musíme učit, že máme nějaké povinnosti a tak dále. Jako ten život bych jako obecně nazvala zkoumání pravidel Matrixu. To nám trvá asi mnoho a mnoho životů, než to celé zabalíme do něčeho, co jsme schopni začít chápat, protože těch pravidel fungování v Matrixu je hodně a hlavně ten vývojový stupeň na Zemi se neustále mění a proto nám to možná trvá tak dlouho a možná i tak nějak úplně nedobře. Nelze nic na tomto vývojovém stupni přeskočit. To znamená, tady ten život my žijeme poměrně dlouho, protože já úplně nevím, co všechno musíme pochopit, aby jsme byli vpuštěni na další metu. Aby jsme se vlastně mohli posunout k tomu, aby jsme svůj inkarnační proces na planetě Zemi skončili, protože já sama jsem přesvědčená o tom, že když se inkarnujeme na Zemi a ta nějaká jednotlivá inkarnace skončí, aspoň tak mi to vysvětlovali, tak existuje kolem planety Země jakoby takový obal, říkáme tomu, možná je to ten astrál, kam se duše vrací a domlouvá si s jinými dušemi v podstatě jako další inkarnační plán. O tom si můžeme taky říct, protože to je jako poměrně zajímavé, ale ne teď, protože bychom si neřekli o všech těch branách. Takže bránu života jsme si asi zhruba takto nějak jako nastínili, to znamená život ve všech jeho podobách. Musíme ochutnat, odžít, poznat dobro a zlo, jako udělat si o tom nějaký asi obecný obrázek. A teprve potom jsme připraveni jít dál. Ještě jakoby ten život, musím se vrátit k tomu, že tam jsou samozřejmě ty vývojové stupně. Někde jsem četla, tuším, že to byla kniha Mladé a staré duše,
kde byly duše rozdělené do 5 skupin. Já jsem četla jenom začátek, nedostala jsem se do toho konce, protože mě až zas úplně ta charakteristika toho, jako která duše jsem nebo který stupeň jako mám, úplně nebrala, takže řeknu jenom to základní rozdělení. Takže tam byla duše novorozenecká, potom tam byla duše dětská, potom tam byla duše mladá, potom zralá a potom stará. Jo, v té novorozenecké tam šlo hlavně o podporu. To je to, co říkám, jo? To je ten život. Jo? Ta podpora toho života, jakože hledání podpory od života vůči mně, abych byla schopná tady vůbec nějakým způsobem fungovat. Potom dětská duše, u ní vznikala hlavně tvořivá složka. Mladá duše je plná boje, to znamená, to je ten rival v nás, který se nesměřuje s tím a o ním, takže dětská duše to má jakoby v tom svém obecném pojetí. Pak stupeň zralé duše znamená, že ta se právě jako učí, ta právě má chuť poznat nové věci. A stará duše, to je duše, která je sdílná, která předává to zřejmě, co už všechno bylo naplněno v tom jejím prožitku a snaží se asi pomáhat ostatním. A ještě, aby to v té knize nebylo úplně málo zamotané, tak tam k tomu přidali, že každý ten vývojový stupeň, každá ta vývojová sekce, to znamená duše novorozenecká, má 7 energetických úrovní. Takže duše novorozenecká a k tomu je úroveň energie 1. Jo? Pak je úroveň energie 2 a tak to jako pokračuje. Opět se vrátím jenom k tomu poznatku. Nic nelze přeskočit. Ten vývoj nelze, abyste vy předělali nějakého člověka, kterého potkáte a on je duše, novorozenecká energetická úroveň 7, vy jste úroveň mladá, energetická úroveň 2 a teďka si řeknete, já toho člověka jako posunu. A na tom hodně dostáváme na frak. Takže přátelé, každý máme svoji lajnu a každý v ní musíme zůstat a každý si to musíme celé odžít. Tady by se možná hodila k tomuto taková správná věta, kdy žák se ptá svého učitele, jaké má poslání. A učitel mu odpoví, kdybys nějaké poslání měl, neptal by ses. Tím to zavírám. Tak. Následuje druhá brána a v té bráně, ta brána se jmenovala voda. V této bráně je potřeba, aby jsme se umyli, očistili, aby jsme se nově oblékli a stáváme se novým, čistým, uhlazeným, otevřeným člověkem, který začíná mít potřebu změn ve svém životě. Je to jako kdybyste stáli v koupelně, pustili si sprchu a všechno to, co k vám nepatří, to sundáváte dolů. Takže to je brána vody. Potom následuje brána pravdy. Brána pravdy, jsem připravená na pravdu. Za prvé, žiji pravdu, svoji pravdu a přijímám pravdu od ostatních lidí. Tady v této sekci pravda je důležité, když to zvládnete, poznáte to tak, že jakákoliv negace, která jde směrem k vám, hodnocení od ostatního člověka, neberete tak, že se urážíte, ale berete to tak, že je potřeba na sobě něco změnit. Jste dokonalým příjemcem kritiky, protože vy víte, že ten člověk vám to sděluje z nějakého důvodu, buď je to jeho vlastní, nedokáže překročit tu linii směrem k vám, anebo je to skutečně o tom, že byste měli na sobě začít něco měnit a stát se nějakým jiným člověkem pro sebe sama. Ne pro toho člověka, ale pro sebe sama, protože ne všechny výtky, které v životě obdržíte od ostatních,
jsou pravdivé. Vám to tam musí zarezonovat jako v tom, že poznáte, kdy to je útok a kdy to je kritika, která vás má někam posunout. Čili v tomto vývojovém stupně pravdy se my dovídáme o Bohu, propojujeme se s ním a poznáváme pravdu života, to jest duality tohoto světa. Tahle brána je poměrně hodně složitá, protože žít pravdu je nelehké. Pravda znamená, že skutečně, když ucítíte, že tady tomu člověku máte říct tohle, tak to uděláte. A víte, že už ho potom nikdy neuvidíte. To se všechno může dít. Ale není to o tom, že všechno řešit ve vzteku, ale je to o tom domlouvat se. Na každého člověka se vcítit, do každého člověka se vcítit a dát mu přesně tu komunikaci, kterou on přijme, aby jsme se spolu dokázali domluvit a případně nějaký problém i vyřešit. Dnes je to o tom, že jenom tlačíme, snažíme se o manipulaci, aby my sami jsme měli své vyřešené a jak to působí na ty druhé lidi, vůbec nebereme v potaz. To je špatně. Čili dneska brána pravdy bych řekla, že pro mnoho lidí totálně zavřená a je potřeba velkého uvědomění, abychom mohli potom společně nějakým způsobem pokračovat v životě tady na zemi, protože pokud tu pravdu nenastolíme a neřekneme si, že opravdu je to hodně zlé, protože my lidi to hodně kazíme, tak nemůžeme dojít k tomu velkému posunu. Ale slova nic neznamenají. Musíme to začít žít, aby to bylo na nás vidět. Další brána číslo 4 se jmenuje srdce. A tato brána je o vnímání sebe. O tom, že naší podstatou je láska a v té lásce je potřeba přistupovat ke všemu. Víte, když řekneme slovo láska, tak většina z nás si myslí, že láska je to, že dva lidi se mají rádi, nebo matka miluje svoje dítě, nebo dítě miluje svoje rodiče. Jo? Prostě pořád to všechno směřujeme ven. Ale tady tato láska je směřována do našeho srdce. Protože podstata našeho bytí celkového je láska a v našich srdcích je to pole, kde ona jako roste. Ale v první řadě je láska k sobě. To mnoho lidí řekne, že to je sobecké, ale když poznáte jako lásku k sobě, že vlastně vy začnete o sebe pečovat, pak o vás pečují ostatní. Když se začnete mít rádi, začnou vás mít rádi ostatní. Když si začnete pomáhat, pomáhají vám ostatní. Skutečně to takhle funguje, protože co jsem já, to přitahuji. A ta láska, to je vlastně poslední brána, která je jakoby z pozemského světa. Jo, i život je pozemský, i voda je pozemská, i pravda je pozemská. A to srdce, ta srdeční čakra, je vážně o tom, že to je takový ten zlom, to uvědomění, že nejsem sama. Že existuje nějaké božství, že existuje nějaký vesmír, odkud třeba pocházím, nebo existuje ještě jiná možnost, než tady ten reálný svět, který pouze vidím. A všechny tyto indicie mi otvírají tu bránu k těm posledním nebo tu cestu k těm posledním 2 branám, které se nazývají vědomí a nová země. A v těchto 2 branách už je vlastně obsažen celý ten vesmír a to, že já vědomě pracuji s vesmírem a vědomě pracuji s hmotou. Přepínám se, jak potřebuji a stojím na té hraně, kde si můžu vybrat. Jestli půjdu do vesmíru nebo půjdu do hmoty, ale pořád jsem člověk.
Tady nejde o to, aby jsme došli do brány poznání, že budeme vlastně, já nevím, pořád jenom ve vesmíru. Že budeme pořád jenom meditovat a stahovat nějaké informace a budeme jenom žít jakoby tuhle realitu. Ne. My pořád jsme na zemi. Pořád jste v lidském těle a to je nejdůležitější. Takže na jedné straně musíte fungovat v zákonech hmoty a potom si můžete přepínat na tu vesmírnou linku. A tamhle bychom měli, tam bychom měli všichni dojít. Měli bychom dojít k té bráně té nové země. Proto si myslím, že teď je tady ta převibrování celé planety a my jsme toho součástí. My jsme si vybrali, že tady zrovna v tuhle dobu budeme. Sice asi žádný z nás neví, jak dlouho, ani nevíme, jak to bude vypadat, protože všechno to, co se děje, je odvislé od nás. Ani ten vesmír neví, jakým způsobem to bude mít další pokračování, protože oni neví, co uděláme my tady na Zemi. A až my něco uděláme, tak oni na to budou reagovat. Ale to všechno vychází od každého z nás. Každý z nás musí se nějakým způsobem přičinit k tomu, aby to všechno bylo zachováno a aby jsme skutečně pracovali na těchto branách, které Titanida přinesla a šli pomalu, šli svým tempem, nikam nespěchali, ale hlavně, aby jsme někam došli. A to přeju nám všem, sobě i vám, celé planetě, aby jsme skutečně došli do klidu, harmonie a láskyplného soužití. Tak vám přeju krásný den a zase brzy naslyšenou. Ahoj.